Nastavování parametrů radarových splachovačů. Pomocí dálkového ovladače SLD04 se dají podle návodu měnit jednotlivé parametry nastavené z výroby, jako je například zvyšování citlivosti na protékající kapalinu, prodloužení doby splachování, změnu vstupního zpoždění neboli minimálního času pro vyvolání spláchnutí, možnost vypnutí snímače. Z druhé strany dálkového ovladače je vždy popis jednotlivých funkcí. Při nastavení parametrů držíme dálkové ovládání v maximální vzdálenosti 5 cm před přijímačem, který je umístěn za stěnou keramického pisoáru. Stisknutím a podržením příslušného tlačítka provedeme nastavení. Stupeň 1 až 10 – jednoduché pípnutí. Stupeň 11 až 20 – dvojité pípnutí. Stupeň 21 až 30 – trojité pípnutí. Stupeň 31 – desetinásobné pípnutí. Po dosažení 31. stupně pokračuje nastavování opět vzestupně od minimální hodnoty tak dlouho, dokud neuvolníme tlačítko. Jako příklad si ukážeme nastavení změny doby splachování, kterou požadujeme prodloužit. Vidíte krátké spláchnutí nastavené z výroby na dobu 3 sekund. Po spláchnutí provede splachovač krátké doplnění vody do sifonu pro zabránění vysychání. Na dálkovém ovladači stiskneme odpovídající tlačítko a zaměříme ovladač do prostoru pisoáru. Radarový splachovač začne pípat. Zvyšující se frekvence pípání znamená prodlužující se dobu splachování. Nastavení je provedeno uvolněním tlačítka. Upozorňujeme, že při zkoušení funkce radarového splachovače je nutné lít vodu z PET láhve na protější stěnu pisoáru, a to po dobu minimálně 10 sekund. Vyzkoušením spláchnutí jsme se přesvědčili o požadovaném prodloužení doby spláchnutí.